nějaká díra, jak se to že znovu. Zajíčku pověš. Tak si to hoď na rameno. Jsi jen korvý. Tak, ten poklad. Tak, rychlou princezu. A teď kličko, teď to dodaně takhle. Tady chytně a teď dodaně a je to tam. Pecka. Tady to chytí. Sunday. Tak, paráda. Tak, hotovo. Ale nějak se tam zamotá, ale to je jak živý. Tak, ale tady ještě to tady sem. Tohle, co to je? Komár.